průmyslový management je koncipován tak, aby absolvent získal vyvážené znalosti, dovednosti, ale i praktické zkušenosti ze tří zásadních oblastí. Ekonomika, průmyslový management a technika. Technika samozřejmě v našem programu je zaměřena na průmysl automobilový. Jak by podle vás, pane profesore, měl vypadat správný uchazeč o toto studium? V každém případě by to měl být zájemce o techniku, zájemce o automobilovou techniku, o průmyslové technologie. To je první předpoklad. Naše studium je koncipováno tak, aby mohli nastoupit nejen absolventi našeho bakalářství, ale i absolventi bakalářství na jiných vysokých školách. Mohou to být absolventi technických fakult nebo ekonomických fakult. Je pro ně připravena volba předmětů tak, aby mohli doplnit své vzdělání. Tak to je první část. Druhá část je důležitá. V naší výuce je velký podíl odborníků z praxe, je to provázáno s praxí a komplexní znalosti, které absolvent získá, může uplatnit v zaměstnání v řadě průmyslových podniků. Můžu vás ujistit, že absolventi našeho studijního programu budou snadno získávat zaměstnání. Pane profesore, mohl byste uvést nějaké příklady předmětů vyučovaných v rámci programu Průmyslový management? Zaměřím se na technické předměty, například mechanické části automobilu nebo elektronické, elektrické součásti automobilu. Jsou to předměty, které vyučují u nás odborníci z vývoje Škoda Auto. Jiný předmět technologický se jmenuje moderní automobilová výroba a probíhá celý v provoze Škoda Auto. Odborníci, specialisté přednesou teorii a následně se zaměří na výklad u reálných výrobních zařízení. Výuka programování robotů probíhá v těchto laboratořích a výuku provádí specialisté z firmy, která je dlouhodobým dodavatelem těchto služeb Škoda Auto. Tak se na to takto stačí. Určitě, děkuji. A nyní otázka na vás. Proč jste si vybral tento obor vy? Za mě to bylo z toho důvodu, že se mi líbilo propojení teorie s praxí. Vlastně se mi i líbilo, že škola nabízí možnost studentům tohoto programu se účastnit exkurzí v rámci Škoda Auto. Líbí se mi ta možnost, že si učíme nějaké teoretické znalosti v průběhu výuky a potom vlastně můžeme v realitě vidět, jak to skutečně funguje. Zároveň i z toho důvodu, že pracuji ve výrobní firmě, kde vlastně potřebuji mít nějaké určité výrobní technologické znalosti, které vlastně tato škola umožňuje a může nás je naučit. Děkuji, mám radost, protože to byl cíl toho našeho studijního programu. Mám z vás radost. Já vám taky děkuji a ještě na závěr se chci zeptat, co byste vzkázal studentům, kteří mají zájem o toto studium. Neváhejte. V rámci průmyslových projektů se můžete zabývat zajímavými tématy. Nás to tady baví, těšíme se na vás.